in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 výsledků v jednotlivých kategoriích a začneme v otevřeném mistrovství, tedy včetně slovenských závodníků. A první váhovou kategorii jsou dorostenky, sloučená kategorie do 63 kg, kde se na třetím místě umístila Adriana Milašová, SVK ŠKSPC Častá. Na druhém místě se umístila Karolína Adamová, TS Svitavy. A první místo získala Kristýna Obršlíková, TS Sokol Rosice s výkonem 342,5 kg v trojboji a 375,10 Bilcova bodu. Takže závodníci dostanou medaile a dostanou ceny. Tak, fotečka.